Ano, Gabriela! Karolína! Karolíno! Já to mám jen 20 sekund. Tak 3, 2, 1, teď! Holky, měli jste spadnout, to nebylo ve scénáři. Tak jde, a teď spadne. Třeba. Holky, máte 27 sekund nic nedělání, tak se neflákejte a makejte. Svině jednelíník. A moc to překulili. Holky, chcete vidět, jak to má vypadat? Já bych vám to ukázala. A vidíte teď? Ježiš!